Takže čus párce, já vás vítám u novýho dílu Vyšperkuj si svoji káru. Dneska se budeme zabývat leštěním laku tady na Superbu. Je to černá barva, takže o to víc to bude všechno vidět a nebude to tak jednoduchý, protože černá barva si myslím, že je jedna z nejhorších barev na leštění a vůbec na údržbu. Samozřejmě k tomu bude potřebovat nějaký nářadí, nějaký pasty. Dal jsem si tady vlastně všechny pasty, co tady mám. Ještě tady teda chybí tadyhle to zvěrstvo, což je Tempo. To teda tady máme, ale já ho teda vůbec nepoužívám, protože to je jeden z největších omylů, asi bych řekl. Je to ta nejlevnější pasta, co může být. A ono to působí třeba tak, že vlastně tady to rozleštíte. Normálně jako dáte si to třeba na mikrovlák nebo na hadr při nejhorším. A vlastně začnete to leštit a ono vám to na pohled vyleští ten lak, ale je to tím, hlavně že to Tempo je hrozně mastný a když si třeba vezmete VDčko a stříknete si ho na ten hadr, přejedete ten lak, taky krásně lesklý, protože vlastně ty škrábance jsou hluboký v tom bezbarvém laku a to vám vlastně vyplní tu díru a ten lom toho světla tam nejde a vy vlastně nevidíte ten škrábanec, ale je to. Kdo jste to vyzkoušel, kdo jste to měl někdy na autě nebo se s tím dělal, tak určitě víte, že to vydrží třeba týden maximálně. A potom ten škrábanec je zase zpátky. Takže tady to jsou jenom prostě takový omily, bych řekl, co lidi používají. Je dobrý určitě používat nějaký kvalitní leštěnky, jako je tady třeba Meguiar's, to používám já teďko poslední dobou. Donedávna jsem používal Dodo Juice, taky dobrá věc. Potom tady máme levnější od Coyote. Můžeme si třeba ukázat nějaký rozdíly, třeba tady na kousku nějaký, jak to funguje. A zase tady od toho Meguiar jsou ty pasty, třeba na očkrat, teď mi to spadlo. Třeba tady máme různé leštěnky, které se zabývají odstraňování škrábanců. Potom tady máme vlastně pastu na odstraňování takových těch hologramů. A potom tady máme finišovací nějakou pastu. Takže opravdu se vyplatí si připlatit a koupit si tady ty produkty, než třeba tady ty úplně levný. Jak samozřejmě budete mít dole pod videem na všechny tyhle produkty odkazy, takže můžete si vybrat. Další věc, kterou k tomu určitě budeme potřebovat, jsou leštící kotouče. Je jich plno druhů. Mám tady jich pár, mám teda i menší tady. Budu používat ty menší, tady to jsou třeba na velký plochy, jako je střecha, kapota a takhle, takže tady to je třeba jako to. Padlo. Takže tady ten kotouč je třeba takový tvrdší a ten je třeba na odstraňování nějakých škrábanců. Potom tady je třeba finišovací kotouč, což je černý nebo bílej. Opravdu je plno možností. Jsou pak takový waflový kotouče, je toho opravdu plno. Další důležitá věc je určitě nářadí a to je leštička s regulovatelnýma otáčkama. Donedávna jsem to leštil ještě všechno na mé růčo. Tohle to ušetří hrozně moc práce, ale je důležité, aby to mělo regulovatelné otáčky, protože třeba na to rozetření a tak, pak si přidáte, ale jedete prostě bomby. Viděl jsem i borce, který to dával třeba na Carboflex, ten nemá regulovatelné otáčky, takže se lehko může stát, že třeba propálíte ten lak a určitě nikdo z nás nechce spálit lak, když to bude leštit a poškodit ho, protože vlastně tím, jak se to otáčí, že ten kotouč leštící na tom, tak tím třením tam vzniká teplo, zahřívá se to a lehko to může propálit vlastně ten lak. Takže určitě se vyplatí tady nad tím přemýšlet a ne, že to dáte prostě na Carboflex a jedete, to o tom to určitě není. Ten detailing je o tom dát si s tím trošičku práci a věnovat tomu trošku času a je to hrozná jako alchymie, všechno spolu nějak tak souvisí a já samozřejmě o tom nevím úplně všechno, dělám plno věcí určitě špatně. Tak jak třeba ty auta jsem dělal, tak si myslím, že to vyšlo hezky a ten výsledek byl rozhodně dobrý, si myslím. Takže nebyl výborný, ale byl dobrý. Takže já jsem spokojený a ten řekl jsem si, že bych vám to mohl takhle ukázat formou těch videí, protože jste se mě i na to ptali. Takže nebudeme kecat a pustíme se do toho. A ještě jednu věc důležitou jsem vám zapomněl říct, že když budete leštit to auto třeba ručně nebo tak, i s tou leštičkou, tak si třeba sundejte pásek, jak tam máte přesku, tak abyste se nepodřeli vlastně okolo toho auta dveře nebo prstýnky, náramky, na to nezapomeňte. Je to taky hodně důležitý, abyste si tam neudělali víc škody než užitku. Já doufám, že to bude vidět. Jako první si teda vyzkoušíme
tady leštěnku od Coyote, což je ta levnější verze, dáme to na mikrovlákno. A jedem. Budu to dělat ručně, teda nebudu to dělat leštičko. Děláme tady teďko, zkusíme Dodo Juice, Lime Prime. Teďko tady teda zkusíme pastu od Meguiar's. Zkusíme si to bude vidět. Samozřejmě je to ručně, takže to není úplně 100%, ale tady teda víc zmizely ty škrábance než třeba tady. No to jde blbě fakt vidět jako jo. Ale to samozřejmě tím strojním i leštěním se to dost jako zlepší. Takže se pustíme teďko do toho strojní... Krásný. Takže teďko bych se teda pustil do toho strojního leštění. A ještě jsem vlastně v minulých dílech zapomněl říct, což je taky důležitá věc, že když vám pálí třeba sluníčko, je takhle třeba 12 hodin a vy byste to dělali venku, tak to určitě není dobrý dělat ten detailing, protože ta karoserie toho auta je rozpálená a není to dobrý, takže je to dobrý dělat takhle někde, kde nepraží sluníčko, aspoň třeba někde, nevím, pod nějakým altánem nebo takhle. A je to lepší. Není vám vedro a tak, no. Další důležitá věc, že když budete dělat s tou leštičkou, tak je dobrý, abyste si neodřeli to auto svoje, tak si dá ten kabel vlastně přes rameno, abyste to netahali různě okolo auta a tak, protože tím si tam můžete taky nadělat další škrábance. Takže na to je dobrý taky myslet. Nedělám to teda vždycky, jenom když dělám třeba střechu, tak se to snažím to mít přes rameno, protože jak to taháte, tak byste si mohli třeba tady v těch místech udělat jako dost velký škrábance, takže to určitě nechceme a jdeme fakt už do práce. Po pár hodinkách máme teda rozleštěno. Jak jsem říkal, není to úplně na jako hodinku třeba nebo tak. Je to rozhodně na díl jako tohleto. Takže, ale myslím si, že to stojí za to, protože tady to fakt bylo v katastrofálním stavu docela. Taky škrábance, samozřejmě některé škrábance tady ještě pořád jsou. A to už je na celou renovaci laku jako na broušení a tak a tu už je potřeba měřák. Ten bohužel nemám, takže do toho se pouštět nebudu, protože pak hrozí to, že byste se dostali úplně na barvu, nebo při nejhorším úplně na plech. Což jako když máte nějaký lepší auto, tak to určitě nechcete, protože pak to musíte nechat lakovat komplet celý. A je to víc škody než užitku, takže to určitě nedoporučuju. A jinak takhle, jakoby, jak to vypadá, si myslím, že je to více než dobrý. Myslím, že lesk to má, ještě tam teda není bosk. Ten si ukážeme příště, takže já se na vás těším u dalšího dílu a nebo u dalšího dílu Pimp My Ride, to kdo ví, kdy tady to vyjde a samozřejmě linky na ty produkty, všechny, co jsem používal, tak budete mít dole pod videem, objednávám to z jak na auto.cz, takže druhý den to de facto mám doma, takže úplná nádhera a já se na vás těším, mějte se hezky, ahoj.